Výborně, když se tím normálně. Zálečino. Teď budeš, jo? Hej, tamhle ten minutu, poslouchej, když to účastník přijde, tak bude tě mít další. Obránce ruky, jo? A zkuste si to jenom nahodit do třetího placu, protože tam 3 plus hlavy. Pozadu, Pavle, tu střelu. Pojď jenom do toho, pojď jenom do toho. Těmo, s Vencou, jo? To je minuta, to vydrží, kurva. Co? To vydrží. Skoč mu pod nohy. Takže máme tady další vítězný zápas s trenérem Ivo Džupinem, ale podruhé až na nájezdy. Tak trenére, co nám k tomu řeknete? Tak určitě to byl rozdíl oproti tomu minulému zápasu. Dneska to beru jako ztrátu těch bodů, protože s předposledním týmem soutěže musíme vyhrát v základní části a nemůžeme se s nimi trápit až nakonec. Nakonec sice štěstíčko nám přálo, vyhráli jsme, vzali jsme ten druhý bod, ale jak říkám, beru to jako ztrátu. V nájezdech exceloval Richard Strnadel, co byste k tomu řekl? Tak Richard, byli jsme už tak domluveni dopředu, že kdyby se ty nájezdy jeli, že by jel jako první on. Ten první nájezd mu sedl, zvolili jsme ho i po druhé, sami jste viděli, že proměnili po druhé, takže vlastně po třetí nebylo co řešit. Šel prostě on, věřili jsme mu i celý manšaft, proměnil a dali jsme vítězný bod. Perfektní. A celkový dojem z utkání teda? Jak říkám, převažuje trošku nespokojenost, protože bod jsme ztratili se slabším soupeřem, i když nechci podceňovat nikoho z této ligy. Liga je vyrovnaná zatím, ale je škoda, že jsme nepotvrdili vítězství s Hrádkem a nezískali dneska všechny body v základní hrací době. Jo, dík. Za málo. Ještě prosím, ještě
A máme tady trenéra Džupina v mikině. Ne, jde tam vidět teďka ten napis, hej? Jo. Tak počkej, já to udělám. Tak dneska to byl, Počkej, ještě konečně. právě prošel generální manažer soutěže. Počkej, už Šimo, už končíme. Dneska to byl souboj trenérů, co byste nám k tomu řekl? Ty jsi chuj.